sudí tenhle gol uznává, i když chvilinku váhal a Plzeň vede 2-0. 2 minuty a 14 sekund před koncem druhé třetiny. Rychlé 2 nahrávky přes střední pásmo a Kovář šel úplně sám na branku, použil ten backendový blafák, kdy zůstane hůl před brankářem a tělo pokračuje dál. Ta rána byla tak prudká tím backendem, že ten puk vyjel zase zpátky. Tady vidíme, fantasticky nechal hokejku v backendu, protlačil to přes tu sedláčkovou hokejku, která nebyla úplně mezi betony postavená, nebyla pevná. Kovář tou svojí rychlostí dokázal tenhle manévr udělat velice rychle, velice šikovně a hlavně velice prudce zasunout. Měl z toho gólu radost, nedal to jenom v první chvíli najevo. Tady to byla fantastická přihrávka od Jeřábka a tohle zakončení, to je výstavní. Rána jako zděla, která se backendem odrazila od toho zadního